22 Robert Černý, 18 Lukáš Kovář, 7 Patrik Demel, 28 Jakub Kubeš, 29 Lukáš Krenčelok, 57 Jan Hruška, 31 Dominik Akatoš, 21 Alexander Majer, 13 Rostislav Maroš, 84 Jan Šajs, 27 Kasis Matej, 30 Josef Nikiska, 25 Petr Šikovský, 90 Martin Očekal, 49 Nikola Sverbík a z čísla 81 Tomáš Kovalý. Trenér Šuberka, Tadeáš Král, 24 Vojtěch Kryčiří, 27 Daniel Stratek, 47 Tadeáš Jaroš, 49 Jan Uhlík, 53 Jan Bernovský, 64 Petr Kratochvíl, 66 Jan Hilfaj, 73 Adam Šojter a s číslem 88 Jakub Horký. Rozhodčími dnešního utkání jsou jako hlavní pánové Martin Duvka a Daniel Martovský. Na čarách budou asistovat pánové Josef Novotný a Marek Kubel. Vážení návštěvníci, prosíme o pozornost. Vzhledem k bezpečnostním opatřením se pohybujte pouze ve svém sektoru a na označených značkách. Prosíme, mějte trvale zakrytý nos a ústa a ochraňme nás všechny před koronavirem. Udělejte vše pro to, abychom důstojně odehráli dnešní utkání. Děkujeme. Thank you.
14, vyloučen hráč Šuperka, číslo 21, Tadeáš Král, 2 minuty nedovolené hránění. Thank you.
offside. Thank you.
čas 13.37, vyloučen hráč Šuperka číslo 18, Dominik Vicek, 2 minuty odrážení. Hosté
běží poslední minuta první třetiny. Thank you.
Vážení návštěvníci, prosíme o pozornost. Vzhledem k bezpečnostním opatřením se pohybujte pouze ve svém sektoru a na označených značkách. A mějte trvale zakrytý nos a ústa. Děkujeme. Informace pro diváky po skončení utkání bez ohledu na výsledek. Proběhne 5 samostatných nájezdů na každé straně. Thank you.
63, 3, 5, 5, 5, 6, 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 Thank you.
čas 30:29, vyloučíme hráč Šuperka číslo 53, Jan Bernovský, 2 minuty sekání. Ve stejném čase došlo ke střídání brankářů u týmu Vítkovic, kdy hráč číslo 95, Miroslav Svoboda, vystřídal hráč číslo 37, Daniel Doleš.
čas 37.04, piloti hráč Vítkovic číslo 25, Petr Šišovský, 2 minuty držení proti hráčem. Po dvou třetinách 2-3.
offside. Thank you.
29, 24, vyloučil hráč Vítkovic, číslo 69, Patrik Kok, 2 minuty nedovolené. Thank you.
Tomáš Kubalík, 2 minuty podráží. Informace pro diváky po skončení utkání. Bude následovat 5 samostatných nájezdů.
střední hráč číslo 57 Jan Hruška, asistoval hráč číslo 61 Petr Trška. Stav utkání 2-4. Thank you.
třetina Žabkovského utkání mezi tými 20 šupek, HC Vítkovice lidera, výsledkem 1-1. Celkový stav po třech třetinách 2-4. Nyní budou následovat pět samostatných nájezdů na každé straně.